Tak, v dnešním díle si ukážeme naše výrobky z gumiček. Nejdřív to bude takový králíček, jste milí. Pak tu máme medvídka. Tady máme Fuzího. Kočička. Tady takový třešinky. Takový prostě hrášky. Delfín. Křeček. Sovička. Tady tenhle králíček. Beruška. Mašla. A želvička a poslední finále. Koník. Tak. A to bylo pro dnešní díl všecko a v příštím díle se zase uvidíme. Čauky!